Art Plus, Step Trutnov a Tavy Oil. Jménem vyhlašovatelů festivalu, kterým je statutární město Liberec, Svaz hudebníků České republiky a Svaz autorů a interpretů, zahajuje druhý ročník autorské soutěže Evropa Hit CZ Liberec 2006. Tak a teď už se pojďme společně podívat, co nás dnes večer čeká a nemine. Je tady bleskový sestřih soutěžních písniček. Jednička, když s tebou spím, Martin Černý Band. Však ničíš všechno jak nic. Dávám přednost. Dvojka, až přestanou zpívat ptáci, Festival. Mám těžký spíjezit, co všechno mají. Až jednou sám. Trojka, Caroline, David Rittinger. Odejdu k hvězdám trochu. Čtyřka, nebuď sám, Karlojka. Tady zpívám, šir, aplaus, opona a zašle. Páté místo, Lifetime a Sedič. Se šestkou a vyrýdou, Jarek Šimek. Sedmička, s tou je tady modlitba a Daša. Oči, který všechno osmička, Kouzav, Bílý boty. Jako hladový psi zlídí Kouzav, všude najde si tě Kouzav. Nevím, co má mě mrzet. Devítka, kam si utek, Lenka Nová a Tiger Gang. Desítka Rebe, Roman Kabourek. Sen, nebe nad tebou, sami před sebou můžem dál. A jedenáctka, Úloční vál, Motorband. Tak to bylo 11 soutěžních písniček, taková malinká ochutnávka. A teď už k samotné soutěži. Pravidla jsou jasná. 11 písniček ocení odborná porota. Vítěz získá zlatý hit a 100 000 korun. Také bude uděleno dalších 9 cen. Kdo je dostane, o tom můžete samozřejmě pomoci rozhodnout i vy, protože potlesk ten má čarovnou moc a samozřejmě možná působí i na naše porotce. Takže si to teď pojďme pěkně vyzkoušet a povzbudíme interprety soutěžních písniček v zákulisí. Prosím o bouřlivý potlesk! Ano, bezvadný, vidím, že vám to jde. Teď se rozdělíme na pravou a levou, takže po mé pravici, ano, vy jste pravá, vy jste levá. Pravá strana Tip Sport Arény v Liberci zdraví diváky České televize. Výborně. A levá strana Tip Sport Arény zdraví posluchače všech 33 rádií. Děkujeme, to by vám šlo a já si za všechny účastníky dovoluji pozdravit město Liberec a pana inženýra Ondřeje Červinku, člena rady města. Sama jsem zvědavá, kdo si získá naši milou porotu a vaše sympatie. Pojďme rovnou na to. Autorem hudby i textu je Martin Černý a první písničku autorské soutěže Evropa Hit CZ zahraje a zaspívá Martin Černý Band. Thank you.
pořád jsem tak sám. Tvůj studený dech mě mrazí. Proč už nejdu pryč, na co čekám dál? My ztrácíme čas, láska tu schází. Chtěl bych sílu mít, se vším skoncovat. Už nechci se dál s tebou soužit. Bez těch předsudků s něhou milovat. Já nechci tak moc, jen lásku prožít. Jsou chvíle, kdy rád tě mám, ty však ničíš všechno jak mě. Tužím, že asi nejsem sám, to je oči, chtějí něco říct. Když se probouzím, chvíli přemítám, jestli smysl to má, dá se trápit. Oči zavírám, těžko usínám, jen kdybych tak všechno vrátil. Máme před sebou ten nejočekávanější okamžik. Slavnostní vyhlášení vítězů druhého ročníku autorské soutěže Europahit.cz. První cena je cena www.europahit.cz a cenu předá textař a redaktor Českého rozhlasu pan Rostislav Černý. Otevírám obálku. Napětí, napětí. Cenu přebírá Daša. Daša! My samozřejmě velmi gratulujeme Daše i komornímu orchestru Liberec. A Daša samozřejmě má velkou radost. Druhá cena je cena za nejlepší text. Přicházejí předat textařka Lucie Stropnická-Borovcová a hudební skladatel a nakladatel pan Pavel Růžička. Dobrý večer. Takže cenu za nejlepší text získává píseň Lifetown. Zpěv Savage. Lifetown, kapela Savage, získává cenu za nejlepší text. A my samozřejmě velmi gratulujeme a velmi děkujeme paní Luci Stropnické-Borovcové a panu Pavlu Růžičkovi. Třetí cenou je cena za nejlepší interpretaci písně. Předá jí zpěvák Petr Kocman a zpěvačka Leona Machálková. Ano, krásný páreček, velmi vám to sluší. Dobrý večer. Dobrý večer, nechám to přečíst Leonu. Přátelé, cenu za nejlepší interpretaci získává píseň Když s tebou spím, hudba Martin Černý Band, text Martin Černý Band, zpěv Martin Černý Band. Martin Černý Band. Gratulujeme.
je vítězem ceny o nejlepší interpretaci jejich písničky Když s tebou spím. My samozřejmě velmi gratulujeme. Čtvrtá cena je cena Svazu autorů a interpretů. O ceně rozhodla Rada SAI a má cenu 20 000 korun. Přichází předat předseda Svazu autorů a interpretů Jiří Vondráček a Ludmila Císařová, místopředsedkyně SAI. Cenu SAI získává píseň Goes Up, hudba Tomáš Haran, text Lukáš Hrabal, zpěv Bílý boty. Bílý boty mají tady v Liberci skoro stejný úspěch jako Bílý tygři. Nic jiného jsem samozřejmě neočekávala. Tak Bílým botám gratulujeme velmi. Teď máme před sebou krásnou cenu, je to cena českých rádií. O udělení této ceny rozhodlo 33 hudebních dramaturgů a redaktorů českých rádií. Cenu předá hudební dramaturg Českého rozhlasu Regina, pan Jan Šrámek. Dobrý večer. Cenu českých rádií získává píseň Až přestanou zpívat ptáci. Až přestanou zpívat ptáci. Testify získává cenu českých rádií, takže doufám, že brzy bude tahle písnička hitem v českých rádiích a budete si ji zpívat absolutně všude. Šestá cena je cena Očka, o které rozhodli diváci televize Očko v pořadu Hyde Park. Předá ji redaktorka Českého rozhlasu Jitka Benešová a tato cena znamená rotaci klipu na Očku a pozvání do pořadu Inbox. Jitko, dobrý večer. Takže cenu Očka získává píseň Caroline. David Wittinger, text David Wittinger, zpěv David Wittinger. David Wittinger si otextoval, napsal a zaspíval sám písničku Caroline, která, teď už to můžu prásknout, byla i mojí favoritkou. Davide, velká gratulace a děkujeme paní Jitce Benešové. Sedmá cena je cena hudební nadace OSA a předá jí pan Jaroslav Kohout a hudební skladatel pan Vítězslav Hádl. Majitelé této ceny získají šek ve výši 30 000 korun. Cenu nadace OSA získává píseň Nebuď sám, hudba i text Luboš Lauterbach. A zpívalý K2. Tak holky jsou ještě mladý, ale za to šikovný. Tak a teď jsou tu hlavní tři ceny, o kterých rozhodla naše porota v čele s předsedou Petrem Jandou. Bronzový hit a šek na 20 000 korun předají autorům předsedkyně představenstva OSA paní Jana Bérová a pan Radim Smetana. Krásný večer. Dobrý večer. Tak, cenu bronzový hit získává píseň Savage, hudba Damian Schaffer, text Tomáš Petrka, zpěv Savage. Ano. Kapela Savage získává bronzový hit a šek na 20 000 korun. Já doufám, že s ním pánové naloží dobře a to znamená, že nahrají za těch 20 000 korun nějaký pěkný další hit. Samozřejmě děkuji panu Radimu Smetanovi a paní Janě Bérové. Stříbrný hit s čekem na 50 000 korun předají autorům pan Petr Janda a Martin Mařan, ředitel společnosti Intergram. Ahoj Petře, dobrý večer. Dobrý večer. Byl to nervák. Druhou cenu získává píseň Půlnoční bál, hudba Libor Matějček, text Libor Matějčík, skupina Motorband. Motorband stříbrný s čekem na 50 000 korun. Mně se velmi líbila i jejich interpretace, jejich písně. Velmi jim gratulujeme a děkujeme panu Martinovi Mařanovi a Petru Jandovi. Hlavní cenu Zlatý hit a s ní i cenu 100 000 korun předají člen rady města inženýr Ondřej Červinka, prezident festivalu Miloslav Zelenka a zástupce generálního partnera stavby společnost s ručením omezeným pan Šandor Vek.
je mou povinností oznámit zlatý hit. A tím se stává píseň Modlitba, hudba David Solař, text Ester Božová. Píseň Modlitba a interpretovala ji zpěvačka, která se říká Daša. Cenu předává člen rady města, inženýr Ondřej Červinka, prezident festivalu Miloslav Zelenka a zástupce generálního partnera stavby společnost s ručením omezeným, pan Šandor Vek. Velká gratulace. A teď už vás čeká hlavní host dnešního večera, skupina Precedence a Bára Basiková. Pod kůží má tisíc hříšnek.